Tak, to je play. Dneska ho budeme sledovat. Bude na hledáčku. Podáš nám na kameru. No, no budeme se střídat. Dneska ty hledáčku, zítra já. Ne. Bojíš se, jo? No tak. Právě vysík, neboj. Čau, pici. Tak jak je? Ahoj, dobrý. Co klíče? Co rozlišováky? Co rozlišováky? Kdyby si věděl, že přijede ten retard Ben, tak nejdeš rád něco chlastal. Tohle má právě, když nechci. Nejde ti to, musíš jít v rukavici. Ale je tam Ondra ještě někdo, ale to je černé. To je vysoký kučina. Jo, tak je. Jo. Já Jo, dělejte, čuráci. To je skutečný. No, už jsou pod smakem. Začali jsme se hádat. Jo? Jo. Dobrý. No, zase si nekoukal, no. Ty tam koledujete, ty vole! To dopadne, ty vole. Očistý, vole. Čistý. Já s vámi musím všichni postavit. Ne? No. Sláva má šlápný kot. Aj. Přesral to a už se nevrátí, vole. Hezky.
hat-trick, ty vole. Nebude hat-trick, vole. Musíš dávat. No, ty vole. Ty si to dávaj, co? Kluci, klička na modrý, to je základ. Pro úspěch. No. To by bylo, by si to vlastně nějaká nedal. Jo, a kde je tady, vole, kdo tady hraje, vole? No. Tím tě neslyším, je to strašný svinčík, ty vole. Kuci, ale šance jsou, ty vole. Jirko, ty musíš dávat, vole. Už je třetí, vole. Jeden si dál a dva si posral. Co? A už jsi byl moc blízko a to viděl. To je chtěl na slavu. Slávo půjde co nejdřív do útoku, jak to tak vidím. Nikdy mu nenahrává dozadu. Všichni jsou v prdeli, Chlapej, Slávo! Cíj, cíj.
Já jsem rozuměl. Ten kluk je hned na zemi, to chce nahoru asi dávat. To je prostě dole je dobrý ty vole, no. No, to je zbytečný, vole. Thank you.
Nikdo na beku, vole. Vidíš, Jirko? Tak to vidíš. Šestý, vole, vidím. Ty budeš hvězda, ty vole. Ty prase. Tak ne. Jo. To se říká zadovka na slepo, vole. Tak si musí vejistit, že tam někdo je, ty vole. Dělejte kundy! Bob prostě hraje v tom. Cože? Takže Bob prostě hraje Robert, vole. Jo, jo. Ale nechodí v neděli na zápasy, no.
Jole, jole! Ty vole. To je 4-0? 4-1 prej. Nějaký podvod. Kupček se zase uklíčkoval. Já zapomínám natáčet a utáčet se. Furt s ním, furt s ním!
To je v piči. To je v piči, vole. Nejhorší možný. Ty vole, další ty vole. Pauza je vrací. Kam to dáváš? To se křížem, ty vole. To je okej. To tam mě kusí, ty vole. Pojď, Slavo. Je to dobrý.
Může být? Co? Sláva je dal? Ten Sláva je z formy, ty vole. Vystřídejte ho, vole. Ty tuberáku. Ty vole. Oni ho nechají jet, ty vole, až každýho prdele. Hezky. Jo, to všichni předtím couvají, ty vole. Šlapej, šlapej! Šlapej, vole! Ty králo! Šlapej! Na kameře pak ti to pustím, vole! Víš, že jo!